Další finále za námi, tentokrát kategorie mladší dorostenek a vítězem v této kategorii se stal český tým DHC Slavia Praha! Holky, samozřejmě obrovská gratulace, já jsem si nemohla nevšimnout po zápase, vy jste tam dělali nějaké hvězdy, to je nějaká tradice, nebo co to má být, tady to? Ne, tak my máme, že jo, hvězdy na srdci, takže jsme museli oslavit to hvězdou. Super, díky moc za odpověď a objasnění. Zeptám se, ten turnaj, prošli z toho bez porážky, byla tady nějaká chvíle, kdy vám bylo těžko, kdy to bylo obtížný? Tak všechny zápasy byly nějakým způsobem obtížný, skupinu jsme teda zvládli celkem v pohodě, ale tenhle zápas byl asi nejvíc napínavý. Podle těch výsledků asi byl nejvyrovnanější, že jo, pro vás byl nejobtížnější finále, tak jak má být. Jak jste si užili tu atmosféru nejen celého turnaje, ale vůbec tu atmosféru tady v zaplněné Unip aréně? No tak já si myslím, že za všechny můžu říct, že jako byla úžasná a náš tým fandil skvěle. Všimla jsem si, že vaše kolegyně fandily perfektně, že ta podpora byla opravdu obrovská. Velká gratulace, holky, ještě jednou, ať se vám vydaří zbytek sezóny a máte nějaký týmový pokřik, předpokládám, že ano?